O této nehodě se toho moc neví. Snad jen to, že by stačilo málo a nikdy by se nemusela stát. Ahoj, já jsem Vojtěch a tohle je video o havárii lanovky Saint-Étienne. Rok 1999 pro Francii nebyl moc dobrý. V únoru zahynulo 12 lidí pod lavinou, v březnu požár tunelu pod Mont Blancem a 1. července 1999 pád lanovky v Saint-Étienne. Toho dne do lanovky nastoupilo 5 zaměstnanců observatoře, 9 stavebních dělníků, 4 technici a 2 údržbáři. Lanovka se rozjela k vrcholu. V 7 hodin, 15 minut, asi po 500 metrech cesty, se lanovka uvolnila z lan a spadla do 80 metrů hluboké propasti. Náraz nikdo nepřežil. Svědci řekli, že to vypadalo, jak kdyby praskla lana. Úřady pak uvedly, že se kabina vyvlékla z dvou tažných lan. Vlivem vibrací se vyhákla z nosných lan a třetí tažné lano prasklo. Lanovka postavená v roce 1981 fungovala před nehodou absolutně normálně. Tedy alespoň podle představitele lanovkové společnosti Jana Simianda. Rok před nehodou také prošla kompletní revizí, která kontroluje všechny části lanovky, od motoru až po podpěry nebo lana. Taková kontrola se koná každých 5 let od uvedení lanovky do provozu. Před soudem původně stanulo pouze 8 údržbářů lanovky. Soud pro ně požadoval 6měsíční pobyt ve vězení. Po 5 letech od nehody soud 5 údržbářů zprostil viny. Dalším odsouzeným byl inspektor lanovek Edouard Pontier, který podle rozsudku nesměl 5 let vykonávat revizní kontroly lanovek a musel zaplatit 12 000 eur. Třetím odsouzeným byl tehdejší ředitel astronomické observatoře Plantau de Bure, odpovídající za provoz lanovky, který platil 15 000 eur. Posledním odsouzeným byl Aldo Oberti, technik údržby. Ten z lanovky demontoval bezpečnostní brzdu. Lanovka pak mohla nekontrolovatelně klouzat zpět po lanech a spadnout z nich. Pokud by tam byla, lanovka by se dala zastavit, i pokud by se odpojila od tažných lan. Ten dostal 30měsíční zákaz činnosti, který mu později soud snížil na 24 měsíců a pokutu 10 000 eur. Havárie lanovky Saint-Étienne byla jedna z nejhorších havárií lanovky na světě. Co si o tom celém myslíte? Mohla záchrana brzda katastrofě zabránit? Napište mi to do komentáře. A teď už jen like, odběr a sdílejte video ostatním. Já se s vámi loučím. Čau.